Dobrý den, vítám vás u dnešního videa zaměřeného na Class VR. Ahoj Romane. Ahoj Alexi. Dneska si ukážeme, jak použít tyto brýle ve výuce. Brýle už máme, třídní sadu jsme zprovoznili, co teď? Tak, naše asistentky na základě objednávky posílají zvací e-mail od společnosti Avantis na kontaktní e-mail, co byl v zakázce. Aha, a co když nepřijde? Tak zkontroluješ nevyžádanou poštu nebo nás kontaktuješ. Super. Tak, koukám, že pozvánka přišla. Mně už na e-mail přišla, takže teď si ukážem, jak ji potvrdit. Vidím tady společnost Avantis. Takže sleduju od Avantis. Pozvánka do konkrétní školy nebo organizace a klikám na přihlášte se do Class VR. Takže kliknu na to modrý Class VR. Ano. Zde zaregistrujte se v Class VR, vyplním znovu e-mail, na který mi to přišlo a vyberu dostatečně silné heslo pro zabezpečení. Vidím, že nám to tam i píše sílu hesla, asi ideálně 100%. Aspoň 100%. Hmm. A opíšu bezpečnostní kód, registruju. Kliknu na registrovat. Jednoduchý. A jsme registrováni? Ano, teď už jsme registrováni a vidím, že se nacházím v ovládacím portálu Class VR. Super. Dá se přihlásit jiným způsobem? Ano, dá. Když se tady vpravo nahoře odhlásím, vidím úvod přihlášení. Mám možnost buď zadat znovu e-mail a heslo, nebo možnost přes Microsoft účet, nebo Google účet. Super, děkujeme. Taky díky.